Píšte byl si furt vyskakuje na sadky, svým řečí si neuvědomuje, můj jako slunce, stejně jsem lepšem lepší. Pevnost, pevností, či kretem, na půl taky ničími, asi je popletem, Fanda, jeho jméno Level, kam už byl, skládám teď songy, jako Josef Krill, Romy, Dazer, Handys, Moon, Bišky, taky pevnost, jsou najhoršími youtuber, nebo všenost. Lidi pojďas, nemysli si, že je konec, ještě to bude dlouhý jak jablonec, Bůh skoro všeho jsem, na YouTube od dnes vládnu všem, třeba Piškin ani klávesnici rozbít neumí, ani kdy jeho kecům neporozumí, Moon je jasný Elko, je slabý jak malý Perko, Handys a Dazer mají low počítač, rozbije i můj tříletý hlídač, pevno sám ví, že je nům, a tak rozjel kreténu velký klub. Lidi pojďas, Richard Kur a Honzík Mádr v Olmu nejznámější šláger. Pišky se, pojď za mnou do Karlovary, uvidíš tupče moje čáry. Čáry. Můni, zahraj moji novou mapku, ty jeden nejhorší debilní cápku. Pevnost, postav si radši hrad či dům souseda, když ten můj si zničil a zkazil docela. Meč budeš brzy, hej, roumině roztrhnu brzy, jen čekej. Vy jste to chtěli být, vy holky. Mádra Kur, nejsou žádný cigorky. Všichni se zpamatujte a netočte sračky. Nebudu vás já, přilepím na vysáčky. Kajumi a Vlček jsou ne, Joži k ním taky patří, tak nebuď zlej. Zlej. Gidi pojďas, Marikon, balem, balem, veselý. Gidi pojďas, Marikon, balem, balem, veselý. Jo, nejlepší bez bozaru. Jo, máme 20 tisíc! Na toto video, pokud se vám líbilo, a pokud ne, tak ho můžete sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. To bude pro dnešní video už úplně všechno. A u dalšího videa zase čau.